soudruzi a soudružky, dobrý den, jmenuji se Vítězslav Kremlík, jsem generální tajemník ústředního výboru Českého svazu klimaskeptiků. Hodně se dneska mluví o evropské myšlence. Víte, co to je? Teď, když myslíte na čerpání evropských dotací. Ale vážně, já jakkoliv patřím ke kritikům, musím přiznat, že se spousta věcí daří v boji proti globálnímu oteplování, tedy chci říct proti změně klimatu, proti globální změně. Řada opatření v boji proti změně se podařila. Například já jsem dlouhou dobu patřil k velkým kritikům klimatologických modelů, ale musím přiznat, že za poslední roky se ohromně zlepšily. Třeba dneska, když se klimatologa zeptáte, proč už se 17 let neotepluje, tak vám je schopen říct ne 3, ale 6 různých vysvětlení. Nebo evropské investice do vědy se začínají konečně vyplácet. Za 500 miliard korun byl vyvinut špičkový nejnovější model, který dokáže předpovídat stav atmosféry na měsíc dopředu s až 50% úspěšností. Tady ho někde mám. Takže takhle si prostě hodíte. Už je pryč. No, ještě to chce trochu vychytat, ale je to prostě pokrok. Navíc výrazně pokročila i ta automatizace. Zatímco dřív vědec musel chodit v terénu, měřit, sbírat údaje, a dneska nejnovější počítačové modely jsou schopné vytvořit hokejkový graf třeba i z naprosto náhodných čísel. To dřív nebývalo. A teprve, co teprve, jak pokročil ten boj proti skleníkovým plynům. Já jsem to dlouho zpochybňoval, ale musím přiznat, že ty úspěchy jsou ohromné. Třeba Evropská unie dokázala globálně růst skleníkových plynů zpomalit o neuvěřitelných 0,0000000000000000000000001%. A jestliže vy platíte několik tisíc ročně navíc jako příspěvek na ty solární panely, tak vás může hřát ten vřelý, hřejivý pocit, že i vy jste přispěli svým dílem k tomuto ohromnému úspěchu. A to není všechno. Evropská unie dokonce slaví i velké úspěchy ve svém boji proti obezitě v rozvojových zemích. Takže když si naplníte nádrž svého auta biopalivy po okraj, tak tím spálíte potravin, že by z toho mohlo žít jedno dítě v rozvojových zemích celý rok. A mně se taky líbí, jak to na sobě navazuje všechno, jak je to propojený, jak je to promyšlený. Třeba Evropská unie tímhletím způsobem zároveň přispívá k plnění operačního programu zvýšení mobility pracovních sil v rozvojových zemích. Takže vy si koupíte ty klimatické odpustky, že jo? Za ty oni nakoupí benzín, vypálí nějaké vesnice v Africe, vyženou ty domorodce a nasází tam ty biopaliva. A tím se krásně sníží emise skleníkových plynů. Nebo zvýší. Se sníží nebo zvýší. Evropská unie dokonce našla geniální způsob, jak vlastně zabránit tomu, aby globální oteplování nepoškozovalo pralesy. A ten způsob je velice šalamounský. Prostě ty pralesy vykácíme a nasázíme tam ty biopaliva. Takže oteplování už pralesům nemůže uškodit. A navíc
podívejme se, kolik nových směrnic Evropská unie připravuje. To je prostě krásné, jak oni jsou. Tady jsem si nechal vyjet, z Bruselu mi poslali přehled směrnic, které mají vydat v příštích letech. Namátkově třeba, co se na nás chystá. Třeba pěstování luštěnin bude trestáno sazbou odnětí svobody až na 5 let. Aby se šetřilo energii a nemuselo se svítit v noci, délka noci se zkrátí jen na 2 hodiny. No ne, je to možný. No, podle toho, co tady píšou, jsem se vlastně celou dobu mýlil. Já jsem si myslel, že bez ropy a atomu se neobejdeme, ale tady čtu, že podle operačního programu Barbar Conan, to je reálné. Budeme si svítit loučemi, na dálnice budou moct akorát koně a volská spřežení, ale Unie bude regulovat, co ta zvířata žerou, aby na dálnicích nevznikaly zácpy. Děkuji za pozornost.